nám rozkazovat přece nějaký cizák. Český lev už toho musel dost přečkat. Teď za ním stojí celá výsmečka. V každém z nás koluje česká krev. Lev koluje za čest, kde slyšet jeho řev. V každém z nás pije srdce českého lva. No tak vstaň a pojď se rvát. Lví srdce bije, je slyšet celou zemí. Probuďte se a nebuďte jak hluchoněmí. Lví srdce bije, je slyšet celou zemí. Cítím českou odvahu a davu vření. Tvoje srdce je svobodné. Následuj ho. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího dílu z našeho Ghost Recon Wildlands. A v tuto chvíli se nacházíme tam, kde jsme minule říkali, že budeme. To znamená u nějakého rezortu, kde máme najít politiku v pokoji. To tady samá ovce. A teďka za kamerou jsem ničil nepřátele. A jedna ovce mě málem odhalila, jako jo, věřte tomu nebo ne, ale tak to je, bohužel. Tak, fajn. On je někde prostě tady v tom rezortu. Já přemýšlím, kudy se tam dostanu. Pustíme si drona. Jo, můžeme vidět, super. Tady ještě někdo je neodhalen. Tamhle, super. Máme ho. Tady jsou. A ještě jsou tadyhle na druhém konci budovy, jestli nám tam vystačí signál. Dobrý. Jedna čárečka, OK. Já teda nikoho nevidím. Oby, on je někde. Tady je. A ještě někde tu my. Aspoň jeden. Jo, máme všechny. Super. Super, super. Tak, máme všechny, což je super. Dobré. Got it, moving. Copy. Target mark. Máš ho, super. Opening fire. Žádný opening fire, vůbec. Dobrý. Nikdo neříkal, že nemůžeme nikoho zabíjet, jo? Takže poučení z minulého dílu. Tak. Máme ho nepozorovaně, takže nás hlavně nikdo nesmí odhalit. Jo, dá se to přelézt. Super, nějaký dovednostní bod, ten si vezmeme samozřejmě. Tak, ještě někde tam je nepřátelská havěť. Jo, ten je tam dole někde, fajn. Já koukám ten dovednostní bod, jo, on je tamhle, šikovně. Tak, super. Teďka za kamerou jsem taky jeden našel, takže máme dva už. To jsme zásoby. Vezmeme si i tu složku, která je tamhle. Kde je ta složka? Tady. Tak, to nějaká knížka zlatá. A dobré, dobré, to bychom měli všechno. No, a kde máme politika? Někde tady, ne? Jo. Screw that. Somebody better hold me back before I jump in there and join them.
What do you want me to do? But I look at chaos. Talk dirty. Pero muy sucio. Sure thing, papacito. Have you been a bad girl? Ty vole, co to je? Jsi zlobivý chlapec? Nepozorovaný politika pomocí dronu. Nemám s tím problém, jenom bych se tam rád nějak dostal. Jsi moc zlobivý, že jo? Oh my god. Něco velkýho ukrát. Třeba penis. Nomad, the activity's just intercepted a call. You caused enough trouble that Carzito's back in Aqua Verde. He's gonna throw a party every day of the week. He's hoping to convince people that things are all right. Where's the party? His place. I think you should crash it. Make him give up that guest list. That's exactly what I had in mind. Nomad out. What the fuck was that? Whatever the fuck it was, we got it. Carzito's days as a cartel pimp are over. I wanna watch that shit again. Guapo, what do you want me to do? No. Jako každý má nějaký svoje hrátky, něco, co má prostě rád, jo, ale tohle je trošku dost. Nic. Pelášíme pryč. Máme další misi. To je hlavní pro nás. Doufám, že tady za to nedostanu nějaký ban na YouTube. Tak, půjčíme si tady nějaký, ale vezmeme si tohle vaše velký SUVčko. Pickup. Ukaž mapu. Tak, tady máme teda ještě tu misi, jo, to si uděláme někdy. Hele, ale my už můžeme dopadnout tý jeho, jo, přímo. No tak jo. Tak jo, ale musíme se tam nějak dostat. Nelze rychle cestovat. Fajn. Tady je vrtulník. Já bych chtěl označit ten vrtulník. Tak. I'll drive. Potřebuji jenom váš vrtulník, Joši. O nic jiného mi nejde. Kdyby mi nedošly náboje, tak po mně nikdo neví. Ještě někdo? Dobrý. Beru vrtulník, hoši. A zdráme. Tak. Označíme misi. Carzito is going for broke, staging a lavish party to try and win back his most valuable guests after the mess you made in Aqua Verde. Crash the party and grab Carzito. Punch it, man. As a high roller are done. Tak, jeho dny jsou sečteny, takže ho mám asi zabít, předpokládám. Přemýšlím, jak se k němu nepozorovaně dostat. Není tady loď někde? Jo, je tady loď asi, předpokládám. Ale tady to jsou naši rebelové, jo? A mají tady nějakou částku zbraní, takže to si kučíme. Super, máme nějakou pažbu. Tak, a půjčíme si vaší lodičku. Jako nebudu muset pádlovat, že ne?
Haló? Ty vole, proč ona musí skočit zrovna do vody? A plavat po dřevě? Ej, proč ho nemůžu řídit? Teď to půjde? Jo. Pojedete se mnou? Let's roll. I'll give Garcita this much. That boy does not know when to fucking quit. How do you mean? We turned that resort upside down. We did everything but burn the place to the ground and salt the damn ashes. Anybody else would have taken the hint. But Garcita, that son of a bitch throws himself a party. He's going all in. If he doesn't make a big splash and try to reassure his VIP guests, they'll desert Agua Verde for good. That's bad for business. Not to mention his health. If he doesn't turn this thing around, he's got to answer to El Sueño. Looks like we found Carzita's party. How the hell are we supposed to find Carzita in the middle of all that? Stay out of sight. Search the crowd until we spot Carzita. Then we move in. Clear? Copy that, boss. Já vůbec nevím, jestli ho máme jako potichu najít, anebo prostě ho máme najít, jak se nám zlíbí, jo, takže... They're onto us. Watch out. Here they come. What's the play, boss? Tak jdeme na tu tvrdě, no. Got eyes on our boy Carzita. Do not kill Carzita. We need the HVT alive to give up what he knows. Hands. Don't you move. Relax, hey? I'm not doing anything. Počkej, to jsou tady jako co za mise s těma bossama, je to nějaký jednoduchý, ne? Odkud je ta střelba? Zámhle od někáď, aha. To jestli ho někdo odpráskne. Haló? Vypadni civilisto. Dostaneš kulku mezi oči. Tyba, on uskočí, kretén. Dobrý. Ještě někde tady se skrývá jeden. Au. Dobrý. No a tam na ty seru, tak jdeme vyslechnout. Watch it, Nako. This suit is worth more than everything you own. It ain't worth shit if it's covered in your blood. Bestá velkou píču. Tak pojď. Ah! Jose, this is bullshit! I want to talk to my lawyer! Lawyer? We're in the big leagues, asshole. The only thing your lawyer can do now is make sure your will's in order. Hey! Hold on now! Let's work this out! How much money do you want? 500,000? I can do it! It's easy for me! You know who my father is? I don't give a fuck about money, Carzita. I work for the US government. We spend billions of dollars on hand sanitizer alone. Pork barrels, fuckface! What do you want from me? I want a list of names of everyone who's ever visited your little resort. Kreténe! Jak se sem ten koko dostal, vole? A kde jsou moji lidi, vole? Proč mě nikdo nechrání, do prdele? To bych se fakt na to vysral. Už to mohl říct, vole. Proč jsem nemohl střílet? Jako od znova, jo? No to děte, do prdele. Já jsem tady nechal ten vrtulník, že jo, někde. Munici máme do full, dobré. Jo, můj vrtulník je v píči a tady je ten, s kterým se nedá střílet. Tak, fajn. Můžu střílet? Já nemůžu střílet, jo?
Sicario with a submachine gun. There, inside the hacienda. Já nechci tuhle zbraň, já chci pořádný kvér. Kde jsou ty Sicarios? Do not kill Carzita. We need the HVT alive to give up what he knows. Tak kvůli mě stišili hudbu, to nemuseli. Já je všechny musím vykilit. Dřív než ho budu vyslechnout, jinak to nepůjde. Tady ještě někdo prej má bejt. On si přijde, pokud bude mít zájem. Ty vole, ale oni sejmou kvůli mě i svýho šéfa, no to je v prdeli. Hej. Neschovávejte se tady a pojďte bojovat, kurva. Od čeho jste, vole, vojáci kartelu? A mariňáci mimochodem, jo, elitní, jakoby vysloužili vojáci, to mají být. Aspoň tak je to v popisu. Tak, já si tady pro ně jdu, protože oni asi nepřijdou. Fajn. Dobré, asi čisto. Doufám. Tak si jdeme pro Carzitu. Tak dělej. Kde se schováváš? Watch it, Nako. This suit is worth more than everything you own. It ain't worth shit if it's covered in your blood. Ah! Oh, Sam, this is bullshit! I want to talk to my lawyer! Lawyer? We're in the big leagues, asshole. The only thing your lawyer can do now is make sure your will's in order. Hey! Hold on now! Let's work this out! How much money do you want? 500,000? I can do it! It's easy for me! You know who my father is? Ah! I don't give a fuck about money, Carzita. I work for the U.S. government. We spend billions of dollars on hand sanitizer alone. Pork barrels, fuckface! What do you want from me? I want a list of names of everyone who's ever visited your little resort. I don't know, man. Te lo juro. All right, fine. You didn't get this from me. But all the guest info stored on a server, okay? Okay. Mise splněna. Ano, a mise, a to jsem přesně čekal. We've got intel on a server. Bowman, we're good in Agua Verde. These VIPs won't be coming back. Plus, Carzita gave up the guest list. On our way to the server now. Good. Let's wrap this up. Bowman out. Fine. Ty vole, můžu to skočit asi, jo. Dobré. A bereme si tady lepší člun. A jedem si pro ně, to ještě dáme tady v tom díle, aspoň vynahradíme tu epizodu minulou, která byla tak trošku nudná. O, dělej, hopsej to tam. Pěkná buřina nám do toho hraje tady. Už je tady bude spousta nepřátel. The cartel's gonna lose connections all over the world. I would not want to be Carzita when El Sueño finds out. I heard that. He'd best find some place where Santa Blanca can't get to him. Like Mars or the bottom of the fucking Marianas Trench. Carzita will be fine. People like him always find a way to survive. He'll probably drop out of sight and then turn up in a year or two running a resort on the fucking Riviera. Guy looks out for drunks and fools. And sleazy motherfuckers named Carzita. To šlo úplně mimo, ale to nevadí.
jsem ale píča, ty vole. Tak fajno. Co to je? Já zdrhám. Ty vole, zdrej. Dobrej. Čím to střílíš, ty vole? Tamhle je sniper. Dám ho. Možná. Nedám ho. Hodně daleko a furt se schovává někde. Ty vole, co ty jsi za odolnýho kripla? Hej, my jsme si sem přišli jenom pro nějaký server, jasné? Takže prý mám ustoupit, je to tady trošku žavější, než bych kdo čekal. Takže já si takhle nenápadně ustoupím. Kde je ten sniper skurvenej? Držte hubu, kurva. Já občas nevidím vůbec odkud jako ty kulky lítá, jako jo. Chuj, to máme těsný s tím zdravím. Já ti dám snipe 3, ty hajzle. Chuj, cajk. Dalo jsem ho asi, jo. Odkud to lítá? To lítá tamhle odněkaď. Tamhle. Hop. Občas si přijdu jak Robocop, ty vole. Kurva, tak tebe jsem vůbec neviděl. Dobré je to. Pelášíme dál. Jdu si pro tebe. Kdo ti dovolil, vole, s tím střílet, kurva? Střela do hlavy. Absolutně nebyla. Tak fajn, tady má být někde nějaký server. Možná trošku vypadá jako server, ale server to asi nebude. Já už jsem tady někdy viděl, že to nemůžu vybrat. Sniper out there. Sniper, jo? Kriple. To je ono. Hej, tak co to je, ty vole, za sniperovku, kurva? No. Čisto. Jsem zvědavý nějak dlouho. Najděte server. Najděte server a zjistíte z něj seznam VIP. Takže VIPčko najdeme. Koukám, že se tady spawnly další nepřátelé. Dělej. Dobře. Tak jdeme na to, jdeme to hacknout. Clear. How are you guys holding up? All right, this is it. Let's get that list of names and go. Starting download. Stay sharp. Fajn, máme to ubránit. To nebude snad problém, doufám. A set up a perimeter while we wait for the download. Vrtulníky. Jdem dovnitř. Helicopter incoming. Tak,
Helikoptery. Na ty se můžu vysrat, jo? Ty ať si tady dělají, co chtějí, ale... Já bych nerad, aby... Sicarios! Už jsou na cestě, už jsou na cestě. Sniper, take cover. Jaký sniper? Třeba mu tam je sniper? Dvakrát sniper? To nemůžu trefit. Ale on mě samozřejmě trefí. Neskákej dolů. Já nevím, proč ona furt skáče až dolů, ty vole. Trefil jsem ho, nebo ne? Já ho fakt trefil jednou kulkou. To bylo slyšet, jak to do ní plesklo. Mám zase ustoupit, to je furt, furt jenom ustupte. Tadle byla asi hodně štiplavá, ta hodně bolela. Ještě chvilku to tady máme bránit. Ale dobrý, jednoho jsem sejmul. Sniper, get down! Tady to je spíš jenom jako střelba jen tak, jako jo, že člověk neví ani kam to střílí. Tady někdo další je. Ty vole. Kriple. Oni tady jsou další baráku. Vyměte flešku. Drž. Tak. Bowman, Agua Verde is all clear. It'll take him years to repair these relationships. Carzita's business in Agua Verde is done. Some people on that VIP list are going to get very uncomfortable meetings. Government heavies are going to ask what the fuck they were doing in Bolivia. We're doing good. Keep hitting them hard. Fine. Máme sluneční zlatý brejle. Nevím, k čemu nám to bude, ale může se to třeba hodit někdy. Tady máme nějaký zase palivo. Pojď to tam, to je ono. Pojď to už, bereme kulomety. A zkusíme je sejmout kulometama. Jak mi zdrhá, ne, z dostřelu, šmejt. Tak pojď. Fajn, tohle to jsme zvládli celkem krásně, musím říct. Celkem fajn to bylo, takže už máme Yuri El Polita, máme pryč, tady produkce, bezpečnost, vliv. Ukaž mi, jak jsme tady na tom. Jo, toho jsme zabili tady. Já bych se chtěl věnovat trošičku tady tomu, zabít tyhle ty dva, aby jsme se dostali na El Mura. Teď máme pak zase ten orákl, tomu se budeme věnovat někdy jindy. To už mám naplánováno. No, tady to je 20. díl, což je super. To je která teda? Tohle? Asi jo, ne? Pozor. Co je tohle? Operace Oracle podezření. Fajn.
Dobré, dobré. Jako máme toho docela dost. Jsem za to rád. Tady je pak agent DA. Ten je zesnulej. Jsou tady dvě mise. Tichý spade. To jsme dělali v minulém díle. Oracle. OK, podíváme se tady na toho. Jasně. Zamčený dvě mise. A můžou se teda odemykat pomocí složek. A je to někde teda tady v té oblasti? A nebo o tom nevíme? Asi nevíme spíš. OK, OK, OK. Tady za to 10 dovednostních bodů, 15 000 léků. Co ty mi dáš vůbec? 10 dovednostních bodů a nějakou pušku. Samozřejmě tady ten je ještě hodně daleko. Jo, protože potřebujeme dva šéfy operací. Což je šéf ochranky, šéf vlivu, výroby a pašeráků. Co na tebe? Poraste Elmuro. Elmura? To je kdo? Elmuro bude jeden tady z těch dvou buchonů asi. Ne, blbnu. Poraste všechny bezpečnost buchony. Takže to jsou tady ty dva, musím porazit. A dostaneme se na Elmura. A ten potřebuje dva šéfy operací, co znamená tohodle, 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 tohle. Královna krásy, OK. No, máme tady ještě docela dost misí, které můžeme dělat. A upřímně 20. díl, myslím si, že my jsme se mohli dostat klidně ke stovce. Uvidíme, uvidíme. Máme 8 dovednostních bodů, tak na závěr tady toho dílu si je někam dáme. Asi tady na zbraně. Stabilní muška. Granátomet. Jasně, dává mi to další graná na vrch. Tady je ničení vozidel, tlumič, doba míření. Sníží dobu míření. Zachování munice. Jo, tohle to by se mi docela líbilo. Když mě to položí, tak dostanu další, jakoby, nebo znova munici, prostě budu mít munici na max. Což dáme. To se nám hodí. A máme 5 bodů. A já se podívám, kam by se mohly dát optimálně všechny body. A je to po 4. 4. 4. Rychlost drona. Označení oblasti, aby se nějaký líbilo. Tyjo. Protože on začne označovat doba nabíjení. Zoom. Hele. EMPčko. Jasně. Pancíř. No, dáme si tady, co jsem to říkal, rychlost. Ne, označení oblasti. OK. A tady je co? 3. 80% zvýšení účinnosti, takže si to dáme a máme všechno pryč. Koukám, že máme docela málo paliva, 10 000, ale myslím si, že nějakou dobu nám to ještě vydrží. No, každopádně, to by bylo tady z toho dílu všechno. Já vám moc krát děkuju, že jste se podívali. Doufám, že se vám díl líbil. Pokud ano, určitě dejte palec nahoru. A těšte se určitě na další díl. Tady v tom dílu jsme si zažili trošku soulože. Proč sakra ne? A doufám teda, že YouTube s tím nebude mít problém, abych to nemusel mazat nebo něco. Ale to potom dávat cenzuru, že jo? Ale myslím si, že fajn. Každopádně zatím ty bossové mi přijdou strašně easy teda. Koukám, kde jsou ty nepřátelé, tamhle jo. Tebe trefím ho. Mě to docela řve do uší, takže nechci zase řvát já na vás. Tebe. Dělej, bouchejte. Ale může to bouchnout? Nemůže to bouchnout. Pristřela do hlavy, ne? Takhle by si dali farmy docela slušně, si myslím, XPčka. No, každopádně nebudu to prodlužovat.
A děkuju, že jste se podívali, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, určitě dejte palec nahoru, pokud chcete vidět další videa ode mě, tak tam mrskněte odběr, pokud ho tam nemáte. No a samozřejmě se uvidíme u dalšího videa. A do té doby zase ahoj, čau a nazdar.